Tak mrzí mě to, že jsme to dneska neudělali, že jsme to nezvládli, měli jsme tady další volno, připravili jsme se na finále, ale to je playoff, každý zápas je jiný. Já samozřejmě jsem rád, že jsem mohl naskočit, ale bohužel to dneska nevyšlo a musíme se z toho poučit. Myslím si, že dneska to bylo vyrovnaný a rozhodla koncovka a tu dneska asi Budějovice měly lepší. Tak já si myslím, že jsme měli vždycky s těma prvníma třetinama trošičku problémy. Dneska si myslím, že zase, ale bohužel dneska už se nám to nepodařilo prostě otočit a prohráli jsme. No. Tak nevím, jestli to úplně chci říkat, že jsem byl zraněný prostě dolní části těla a bylo tělo to nějakou delší rekonvalescenci a furt na tom pracujeme, takže uvidíme do dalších zápasů. Tak já se určitě těším moc, máme parádní kulisu doma, fanoušci nás ženou, což je paráda. Já si myslím, že pro nás je hlavně dobrý, že jsme tady urvali jeden bod, hlavu z hůru, vedeme 3-1 a věřím, že doma už to urveme a vyhráme.